Brikol, jak víte, vyhlásil takovou soutěž pro místní penziony v okolí. A jednalo se o to, že který penzion naláká v úvozovkách co nejvíce lidí k nám do firmy. Takže já mám tady kolegu z rezortu Garni Claret, který vlastně tady tuto soutěž vyhrál a tímto mu chci vřele poděkovat a předat malinký dárek, který si za tady tuto výhru zasloužil. Tak děkujeme, máme velikou radost a budeme se těšit na další spolupráci. Rádo se stalo, my taky děkujeme. Princíp súťaže bol veľmi jednoduchý. Spoločnosť Brikol M dala penziónom letáky s kupónom. Návštevníci penziónov mohli prísť do predajne Brikol M a dostali kávu zadarmo. V predajni si navyše mohli pozrieť najväčší výber originálnych fliaž v Českej republike, čo bol pre nich určite príjemný zážitok. Samozřejmě nevěděli, co s časem. Když už měli dost vína, dost pití, dost odpočinku, dost slunka, tak jsme jim doporučili vaši firmu. Jo. Tady jsme jim dali tyto letáčky, ukázali jsme jim tady ten váš ústřížek, že si u vás můžou dát kávu zdarma. Tak lidé byli pochopitelně spokojení a byli velice rádi za takovouto hezkou službu. Takže pokud jste penzion, hotel nebo ubytovací zařízení a chcete, aby vaši návštěvníci měli nějaký zážitek, na který nenarazí všude jinde, tak jim klidně můžete dát tady tyto letáčky. Pokud o ty letáčky máte zájem, kontaktujte nás přes webové stránky nebo přes e-mail nebo telefon. A na každém tom letáčku máme ještě takovou nabídku pro ty zákazníky, že dostanou kafe zdarma, pokud nás navštíví. Takže neváhejte, kontaktujte, využijte tu nabídku. Thank you.